Ty tam něco, kdybych ty dojmáš, že tady posílají Vajlant, jo. Tyba, to super. Tyba, tak jde, to je super. Ale to čeká na tyba. Tak pustám ještě z kořátky. Tím začínají. Netoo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 o
Dobrý. Jo, Tomáš, jako to máš jako zpíváš. Unavený. To dobrý práce. To dobré práce, přesně tak. Myslím, že to je z telefonu, což je na práci. Jo, takhle tam si asi zpíváš. Jo, ovečky. Co tam jdeme? Blá. Snědli jsme 10 kilo salámy. Ovce, ovcí. Se potom vydáme po 15 let. A zbýváme. Z toho potom, z té vlny, potom jsme si upletli deku. Zbývá nám už jen pár. A to teďka hodíme na Marečka a zbijem ho. Sežere 10 kilo salámy. Já se pořádně vidím. Ještě už nějaký odhalený. Lepší, jo, počkej, neřekl jsi tomu, doufám všechno. Musí být nějaký forek, ne? Počkej, nevím, ještě se mu nebude. To je takový příliš. Já ještě se mu nebude, dal jsem mu. No tak to nechte jako přepát. Čekaj, jo, filmujem. Jo, to... Ta kamera tam je vzadu, to nevíš? Já vás provedu mým stanem. Toto je prosím můj stan nahrávací, tady budu zpívat všechny vokály na první desku. Když se zapítli, že nevíš. Mikrofon číslo 1, mikrofon číslo 2, na tenhle ten nejčastěji zpívá Avril Lavigne, na tenhle nejraději zpívá Madonna, na tenhle občas si rád vybírá Sting. A ten to zpíval kdo? Ten zpíval Fananek. A tady do toho nejčastěji plive karaoke. Fananek. Na tohle se pobyl Fananek. Tady.